jeho kamení někdo do písku poskládal. Slzy v oči měl a v ruce znamený hodný deník, co sám do něj psal. Vím, a tváře si přední štěko psa zněl, když jsem se smál. Můj kříž má vlastně pozemí, že se falešní karty hrál. Jen tři kříže z bílýho kamení někdo do písku poskládal. Slzy v oči měl a v ruce znamený hodný deník, co sám do něj psal. Třetí kříž svatý volá recitace hel. Vím, trestat je lidský a odpouštět božský. Ať mi tedy Bůh odpustí. Thank you.
prosím, děkuji. Teď děkujeme za vystoupení, je to boží, to je super a tak. A teď vám asi něco tak dákáme my, akorát, jestli jste si za ty roky, co nás potkáváte, všimli, nás je míň a míň. A tak jak jsme to dopracovali do takového velice komorního počtu, takže kdybych vám měli zpívat, tak buď to nás neuslyšíte, nebo budeme potřebovat mikrofony. Ani jedno z toho nechcete, věřte mi. Takže já bych ocenil, my jsme si vybrali jako pěkné písničky, kdybyste třeba zpívali s náma. Já vím, že to stejně neuděláte, ale já vás k tomu stejně bych chtěl tak jako vyzvat. Takže třeba, když se někdo fakt jako postaví a začne zpívat s náma, tak já bych jako za to zprávě. Bylo by to strašně super, tak. Oh.